Suché trvalky po zimě je čas je ostříhat. Sestřih trvalek může trvat hodinu nebo jen pár minut. Ukážeme, jak na jarní údržbu zahrady pomocí techniky štyl, kterou si u nás můžete koupit, anebo jen zapůjčit na dobu, kterou budete potřebovat. Pokud máte velké záhony, jako já tady, netrapte se nůžkama a šáhněte po technice. Akuplotostřih je jasná a praktická volba. Řez je rychlý, rovnoměrný a záhon je během chvilky hotový. Přes zimu stonky rostliny chránily před mrazem. Jakmile se ale půda začne prohřívat a objevují se nové výhony, je čas staré části odstranit. Co se nepodařilo dostříhat plotostřihem, můžeme si na pomoc vzít menší nůžky a doladit to. Trvalky většinou stříháme přibližně 5 až 10 cm nad zemí, aby měly nové výhony prostor růst. A jestli si chceš práci na zahradě taky trochu usnadnit, stav se za námi ve Vrchlabí. Rádi ti poradíme s výběrem nebo pomocníka půjčíme. Pro další tipy nás sleduj.